Před námi je nová sezóna, vítejte v ní, vítejte na O2 TV Sport a první vystoupení brněnské Komety proti karlovarské Energii. Streber pálí. Úvodní gol Komety v této sezóně zařídil Kim Streber. Dobrý, já jsem musel počkat, ale váš hráč byl v kontaktě s jeho, posunul ho tam okolo, proto jsem to potom prerušil. David Tomášek, který se dostává do zakončení, je to gol! David Tomášek! Situace 2:1, Čerešňák je sám jako obránce, Dej a jeho předávka, ještě jedna asistence a Dej dává krásný gol! Hlídej to, Laky, hlídej to! Ještě zcela z dálky gol a Janušek! Laky do něj vítne jako magor, chce se prát, řeže ho, on se nebrání, řeže ho na zemi. Takže Sparta za mě nic a vy dostanete bura. Začalo utkání Winter Classic v Bratislavě na Těhelném poli. Domácí Třinec, dresek z 90. let v tmavém Kometa. 13-8 střely na branku a teď už 14-8 a ta poslední je gólová. 4-0 pro oceláře. Prosadil se Andrej Nestrašil. Petr Sikora! Další rána! 4-2, Jan Košťálek. Musel ještě vybíjí z kapro, Miroslava Formana, Řepík dává gól. Mandát dává gól. První branka Jana Mandáta po návratu do extraligy a Pardubice vedou 1-0. Vítěze základní části tedy známe. A tím pádem stojíme na prahu dalšího playoff. Máme za sebou společně jubilejní 30. základní část samostatné české nejvyšší hokejové soutěže. Bude startovat vyřazovací fáze a tak se tu zase na zhruba 90 minut scházíme s našimi stálými experty, abychom rozebrali to, co se stalo během dlouhodobé soutěže a co nás čeká během playoff. Vítám tedy ve vysílání Kubu Korejse. Kubo, ahoj. Čau, Tomáši. A také Romana Málka. Romane, ahoj. Ahoj, Tomáši. V předchozích dvou minutách jste mohli vidět sekvenci nejzajímavějších momentů uplynulé základní části. Na O2 TV Sport jsme společně absolvovali řadu unikátních zápasů, řadu ceremoniálů, také jeden speciální duel na bratislavském Těhelném poli pod širým nebem. Ale ty základní fakta samozřejmě ukazuje tabulka po základní části, po odehraných 52 kolech. A co se týče celkového hodnocení základní části, tak na prvním místě se umístilo pardubické Dynamo, které si uzmulo pohár Jaroslava Pouzara už v předstihu. První čtyři čtvrtfinalisté, kteří si zařídili přímý postup, kromě Pardubic, Vítkovice, Sparta, nakonec i Hradec Králové před Libercem. Motoru sezona skončila a Kladno čeká baráž. Pánové, když se podíváte na tabulku, kdybyste měli vybrat největší překvapení a popsat svůj výběr, co byste zvolili, Kubo? Pro mě pozitivní překvapení je Olomouc. Ať samozřejmě ta sezona z hlediska Olomouce vypadala mnohem líp před tou poslední čtvrtinou, kdy se Olomouci vůbec nedařilo, tak i tak si myslím, že to umístění, kde Olomouc je po základní části, nikdo nečekal. Já osobně jsem si myslel, že spíš Olomouc bude to jedno z mužstev, které bude bojovat o neúčast v baráži. A znovu, i když ten závěr nebyl ideální, tak tu sezonu Olomouce vnímám hodně pozitivně. Tak já budu zase budu negativní a určitě jsem nečekal, že Český Budějovice skončí na 13. místě. Měli skvělou loňskou sezónu, první tři zápasy vyhráli, měli 9 bodů a pak doopravdy ten propad. Myslím si, že to mužstvo měli zkušený a určitě jsem nečekal, že skončí na 13. místě a budou předposlední kolo hrát vlastně o to, aby se vyhnuli baráži. Nejprve se budeme věnovat jednotlivě všem čtvrtfinalistům, tedy elitní čtveřici. A začneme odzadu. To znamená, že jako první si rozebereme tým Mountfield Hradec Králové. Tým, který na poslední chvíli proklouzl do elitní čtyřky, vítěz základní části v předchozí sezóně, ale také tým, který v tom předchozím ročníku vypadl hned ve čtvrtfinále, relativně překvapivě. Když se podíváme na poslední umístění, pánové, tak u Hradce jsou to právě jen neustále čtvrtfinálové účasti. Tak kde Hradec vidí
vidíte v rámci extraligy? Je to opravdu top tým, vzhledem tomu, že vyhrál základní část minulé sezóně, že je ve čtyřce, anebo ne? Většinu základní části to vůbec nevypadalo. Hradec si prošel řadou složitých situací v základní části, ale právě díky tomu já si myslím, že od to je Hradec silnější. Poučili se v loňské sezóně, kdy opravdu ta základní část byla naprosto suverénní v playoff rychlý konec. Já vnímám hodně pozitivně to načasování. Hradec bojoval s Marotkou, horší formu některých hráčů, tak nějak se trochu potácel tou základní částí, ale v tu pravou chvíli, v té poslední čtvrtině, celé mužstvo našlo cestu k tomu, jak vyhrávat zápasy a jde v hodně pozitivním rozpoložení do playoff a ten přímý postup do čtvrtfinále je jenom bonus v podobě toho, že si hráči trochu odpočinou, dolečí drobná zranění a o to budou silnější ve čtvrtfinále. Romane, ale Hradec, jak jsme zmínili, vstupuje do playoff vlastně s vědomím, že absolutně nezvládl loňskou vyřazovací fázi, kdy šel proti Mladé Boleslavi, která byla vlastně poslední z předkola postupující. Postoupila přes Plzeň i přes Hradec. Co tohle vyřazení klubu jako Hradci té organizaci, co mu mělo dát nebo co dalo do dalšího playoff nějakou zkušenost? Asi pozitivní v tom, že neradno podcenit cokoliv. Jak se říká, vlastně musíte vlastně umět prohrávat, abyste mohli zase vítězit a samozřejmě teď s odstupem času je to pro ně výborná zkušenost. Nebudeme říkat, že to samozřejmě, když vypadli, tak to bylo všechno špatně, ale dneska by jim to mohlo pomoct a já vidím, že se to mužstvo semknulo a ten konec sezony měli skvělej. Bylo tam víc takových těch zlomových momentů, ale samozřejmě určitě zápas doma s Třincem, pak následně následoval další zápas v Třinci, tam oni dvakrát zvítězili a tím podle mě vlastně si řekli, že můžou postoupit do té čtyřky, což se jim povedlo. 34 z 42 bodů v poslední čtvrtině, ty si to zmínil, získal, nebo z 39 získal Hradec Králové. Pokud se tady bavíme o tom srovnání s loňským playoff, může to být tak, že Hradec si řekl, nastartujeme tu svoji formu, ještě dřív nenecháme to jako loni. Může to s tím souviset, anebo jak si přisuzuje, nebo k čemu, jak by si zdůvodnil to, že Hradec udělal takovýhle výkonnostní zestup v úplném závěru? Já si dokážu představit, že na začátku základní části v Hradci panovala velká nespokojenost. Opravdu ty očekávání po té loňské sezóně, po té loňské základní části, budeme to lépe specifikovat, byly opravdu vysoké. A to vyřazení v playoff, nikdo z toho nebyl šťastný, ale zase vidíme na tom kádru, že tam nedošlo k nějakému hromadnému výprodeji, odměně. Přeci jen to, že došlo k pár kosmetickým změnám, to ukazuje to, že v Hradci si uvědomili, že v té sezóně se něco povedlo a že na to chtějí navázat. Základní část byla složitá, Hradci to nešlo, ale postupem času dokázal najít cestu k vítězství. A Roman tady zmiňoval nějaké zápasy. Já osobně jsem byl na zápase v Českých Budějovicích, který jsme vysílali, kdy v tom zápase, řeknu to na rovinu, Hradec si nezasloužil vyhrát, ale nějakým způsobem, ano, byly tam chyby na straně hráčů Budějovic, to se nedá popřít, ale nějakým způsobem Hradec dokázal najít tu cestu k vítězství i v zápase, kdy nebyl tím lepším ústem. A to je podle mě strašně důležité i vzhledem do playoff. Ano, hraje tam nějakou roli štěstí, ale takovéhle zápasy pomáhají i psychice mužstva, která je hodně důležitá. Hradec má hodně založenou hru na aktivitě, to znamená, že má největší průměr střel na branku soupeře, nejmenší průměr na svoji branku. V tu chvíli hrajou důležitou roli brankáři, to je tvoje téma, Romane, takže když se pustíme do rozboru, vlastně Henry Kiviaho je golman, tady ještě jednou ta statistika, kde vlastně Hradec je v obou příkladech na prvním místě. Chodí na ně málo střel, takže na jednu stranu jednoduchá práce pro golmana na nabrání dobrých čísel, ale složitá na soustředění a tak dále. Když se podíváme na tu situaci brankovišti, Jan Růžička vlastně přišel jako golman, který by asi měl být jednička, už je pryč, toho rozebírat nebudem, ale Henry Kiviaho se dostal do úžasné formy a je suverénní jedničkou. Ono to těší, když vlastně na tebe jde méně střel, tak právě ty čísla jsou spíše horší, protože tam stačí malá chyba, nebo i když dostanete tři góly, tak samozřejmě, když je 24 střel na vás, tak ty procenta jdou dolů. Ale jak jsi zmínil, podle mě Henry Kiviaho, jak dostal, oni se ze začátku sezony střídali, bylo to, já nevím, jedna ku jedný, pak dostával víc příležitostí Henry Kiviaho a jakmile přišla výměna, že Jan Růžička odešel do Pardubic, tak on dostal podle mě tu roli té jedničky a splatil to tu základní část nebo konec základní části, vlastně ho zaskytla ve skvělé formě.
A myslím si, že to je jeden z těch základních kamenů, proč to vůbec Hradec dokázal dojít do té čtyřky. A mně se dlouhodobě líbí, on je takový ten finský styl, dobře bruslí, dobře slajduje, působí klidně a má vlastně obě dvě sezóny v extralize, má nad 92%. Ale v minulém playoff jen dva zápasy, dvě porážky, ale tam se to asi dá svést na to, že Hradci se prostě vůbec jako nedařilo proti Mladé Boleslavi, je to tak? Tam si myslím, že došlo na křeč celého mužstva, protože Boleslav nebyl žádný favorit, spíše se předpokládalo to, že ta série bude jednoduchá a myslím si, že celé mužstvo Hradce bylo zaskočené tím, že ta série se komplikovala až nakonec. Skončila porážkou. Ještě jedno téma golmani a to je Matěj Machovský. Nejde se nezmínit, že Hradec vlastně příchodem Machovského má jednu z nejlepších golmanských dvojic. Do branky zatím se moc nedostal, chytal jenom dva zápasy, je to pro to překvapení a jaká jeho pozice směrem do play-off, protože on tu zkušenost má, chytal finále loni. Překvapení je pro mě, že Hradec ho angažoval. Úplně jsem nevěděl, jako jaká bude jeho role, nebo samozřejmě potom po odchodu Jana Růžičky potřebovali zkušeného golmana. To, že chytal poslední dva zápasy základní části, to bych přisuzoval tomu, že chcete nechat jedničce odpočinout, nechcete riskovat nějaké zranění, nebo může tam být nějaké lehčí zranění, chcete, aby to doléčil. A osobně tohleto preferuju taky, nebo preferoval jsem i jako hráč, i jako teď trenér, nechat tu jedničku odpočinout, připravit se, ještě potrénovat, protože v playoff potom už k tomu tréninku moc času není a tam doopravdy musíte dobře regenerovat a soustředit se na ty zápasy. Ono je taky důležité si uvědomit, co vlastně angažování Matěje Machovského, jako jaký signál to vysílá ven. A ten signál podle mě jasný, Hradec cítí šanci letos. I potom, co to nešlo úplně podle plánu od začátku, tak mohlo by se, nebo vedení by mohlo dojít k závěru, OK, tohle není náš rok, pustíme Jana Růžičku, necháme to dochytat Kivia, a když se náhodou zraní, pojede tam mladší brankář, asi nic nedokážeme. Ale evidentně v Hradci cítí šanci a proto přivedli Matěje Machovského, aby byl v záloze kvalitní brankář, kdyby se něco stalo s Kiviahem. Dalším týmem, do jehož rozboru se pustíme, je třetí tým po základní části. Byť úžasně finišoval ve druhé polovině dlouhodobé soutěže, tak nakonec skončil třetí. A je to pražská Sparta, která čeká na titul od roku 2007. Od té doby byla jen dvakrát ve finále. Prohrála v roce 2016 s Libercem a loni s Třincem. Pánové, když se na to podíváte, tak ten pravý sloupec, není těžké pochopit, co tam dosadit. Bronz, stříbro a... To se snaží na Spartě hodně dlouho. A otázka, jestli tenhle rok je ten správný rok, to samozřejmě nám ukáže nadcházící playoff. Velká konkurence o to. Samozřejmě Sparta už v loňské sezóně vypadala docela dobře, nebezpečně. A znovu, já jakoby vnímám pozitivně a vím, že třeba Josef Jandač v minulosti, když trénoval Spartu, tak si malinko stěžoval, když ta základní část byla moc suverénní, že nepřišlo žádné krizové období. Já si naopak myslím, že pro Spartu je dobře, že ta krize přišla, byla teda úplně na začátku sezóny, že si myslím, že je do velké míry zapomenutá. Ale takovéhle situace, kdy mužstva se musí vypořádat sama ze sebou hodně posilou charakter, což věřím tomu, že se na Spartě stalo. Ale když se podíváme na ten kádr, tak prostě tam je nesporná kvalita a ty prostředky, které jsou investované do toho mužstva, naznačují jediné a že Sparta chce titul a udělala pro to všechno. A víme, že se snažila o angažování Filipa Chlapíka před playoff, který dneska je třetí nejlepší střelec švýcarské ligy, takže chtěla ještě více kvality do mužstva, to se bohužel nepovedlo, ale i tak podle mě Sparta je jeden z největších favoritů. Pánové, klasické spartianské téma, to je letitá záležitost, jsou brankáři. Přijde mi, že pro tohle playoff, Romane, dvojice Jakub Kovář a Josef Kořenář je možná to nejlepší a asi díky Jakubu Kovářovi i to nejzkušenější, co Sparta za poslední roky měla, když se podíváme na ta čísla. Není to nic úžasného, že by v něčem hlavně tedy Jakub Kovář byl úplně na prvním místě, ale ta zkušenost, to, že on není úplně typický golman, umí promluvit v kabině, být jedním z lídrů, jak ty ho vidíš? Tak samozřejmě... Ty se směješ, brankáři, tohle nedělají, že by mluvili. Já myslím, že golmani mluví hodně v kabině. Ne úplně každý, ale spousta jich je. Kuba Kovář určitě byl jeden z nich. Hlavně jsme to mluvili o tom ve studiu, že jsme letos nemuseli řešit golmanskou situaci na Spartě, což je pro Spartu obrovský pozitivum. A za mě Jakub Kovář nejlepší brankář extraligy. Samozřejmě ty čísla, co jsi říkal, nejsou úplně takový, ale
On v době, kdy Spartě se vůbec nedařilo, tak on byl jejich nejlepším hráčem a díky němu sbírali ty body, řeknu nemožný body, protože někdy, co musel řešit za situace, bylo strašně těžký. A on svým klidem, svojí zkušeností, si myslím, že to je ten gólman, který může Spartu dovést až na vrchol. Já ke gólmanu nemám nic světa. Tady Roman Málek, tak je to dobrý. Vidíš ty Jakuba Kováře jako nejlepšího gólmana extraligy? Asi teda spíš pro playoff, než podle čísel? Taky já myslím, že zkušenost je něco, co nedokážeme vyjádřit řečí čísel. Často je to něco abstraktního. Ale opravdu já si myslím, že v těch vypjatých okamžicích není to garance, ale je větší pravděpodobnost, že to zvládne někdo, kdo má za sebou hodně krizových situací. A právě to je Jakub Kovář. Zároveň on zvládnul ten tlak na Spartě. Myslím si, že možná to měl, nechci říct jednodušší, ale vedení a možná hokejová veřejnost k němu mělo malinko větší odstup, malinko větší toleranci, třeba když se mu něco nepovedlo, už vzhledem k tomu, co on má za sebou, co v kariéře odchytal. Každopádně on je důležitou součástí toho, jak Sparta dokázala otočit tu základní část a myslím si, že jsou všichni spokojení na Spartě s tím, že právě s ním v zádech jdou do playoff. Teď už přivítáme ve vysílání našeho prvního speciálního hosta, který se samozřejmě bude týkat pražské Sparty a je to její kapitán a nejlepší střelec Michal Řepík. Michale, ahoj, slyšíme se. Ahoj, slyšíme. Vítám tě ve vysílání, tak obligátní otázka na začátek, jak se těšíte na playoff jako tým? Tak těšíme se moc, už jsme se nemohli dočkat. Ta základní část je dlouhá a hraje se to proto playoff. Přece jenom je to doopravdy jiná soutěž a tam to bude gradovat a jsme strašně moc natěšeni. Tak rozjeli jsme se hezky a teď už se tě zeptám na trochu nepříjemnější věc. Podíváme se na obrázky z loňského finále. Nechci rozebírat, proč to proti Třinci nedopadlo, ale spíš se chci zeptat, co jste si z toho finále vzali a z čeho, vzhledem k tomu zklamání, které jste prožili, co můžete vzít jako pozitivní záležitost do letošního playoff? Tak já si myslím, že jsme zůstali v celku pohromadě, ta skupina, pár hráčů se vyměnilo. Měli bychom nabrat zkušenosti a mělo by nám to pomoct do toho playoff. Víme, o čem to je. Dá se říct, že jsme se, nebo doufám, že jsme se naučili i od Třince, jak se to má hrát a dát se dohromady a věřím v to, že jsme se pak posunuli dál jako celek a budeme na příjemných playoff. Ahoj Michale, já bych se tě chtěl zeptat na trenéry. Samozřejmě ta změna vám prospěla, o tom žádná, ale když se to rozhodovalo, byly tam ve hře dvě jména, Miloš Hořava a Václav Varaďa. Koho jsi chtěl ty osobně a jestli vedení Sparty s tebou jako kapitánem vůbec třeba tuto otázku řešili, co by si chtěl ty nebo co by chtělo mužstvo? Tak asi volba padala na pana Hořavu, který nás ved v těch předešlých ročnících a víme jaký styl preferuje. Nějak extra jsme to neprobírali a vedení si to dělalo podle sebe, jak údaj za vhodný a potvrdilo se, že vybrali dobře a trenéři nás ohromně zvedli a začali jsme pod nima šlapat. Michale, jak dobrá byla ta nabídka smlouvy z Pardubic? Tak já jsem to nechával jsem to na agentovi. Jestli byl v kontaktu s nějakýma jinýma týmama, já si myslím, že to je úplně normální. Pro mě bylo prvořadý zůstat na Spartě, což se nakonec povedlo a jsem za to ohromně rád. Nějaký další nabídky tam byly, jak říkám, myslím si, že je to úplně normální, ale jsem rád, že jsem tady mohl zůstat dál na Spartě a kde nám to vyhovuje i celý mojí rodině, že jsme prodloužili 3 roky a jsem moc spokojený.
Michale, teď si beru slovo já, zase něco příjemnějšího. Tvojich 25 gólů, ale hlavně 11 vítězných branek v základní části, což je vyrovnání rekordu Jiřího Šimánka před lety z Hradce Králové. Sledoval si tuhle bilanci, samozřejmě za každý gól máš asi radost, když rozhodneš zápas, o to víc, prodloužení a tak dále. Ale co konkrétně tahle statistika, co ti to říká? A je to, otisklo se v tom i třeba to, že máš od trenéru důvěru, že vlastně na ty klíčové situace chodíš na led v celku pravidelně a strávíš tam hodně času? Jo, tak může to tak být. Trávím hodně času na přesilovkách a dostávám se do těch pozic, kde potřebuju být. Samozřejmě mám rád být v těch důležitých okamžicích. To samé strašně mě baví hrát playoff. Ty zápasy tam jsou, jde se tam na krev, mám to rád a celkem se mi i v těchto těch zápasech daří, takže ten rekord je hezký, samozřejmě bez spoluhráčů a bez toho, abych byl na ledě, tak by to nešlo, ale nějak jsem se k tomu jako nezaměřoval, ale zahřeje to ústříčka. Já bych se tě, Michal, ještě chtěl zeptat, ty máš spousty dovedností, ale mně se líbí tvoje střela. Jo? A já bych chtěl vědět, jak často to trénuješ, nebo jestli to vůbec ještě musíš trénovat, jo? Protože tvoje střela z jedničky nebo taková ta nečekaná střela mi přijde v extralize, že moc vidět není, tak jestli si přidáváš ještě ve svém věku, samozřejmě nejseš starý, to vůbec ne, ale jestli si ve svém věku ještě přidáváš, a nebo jestli už to necháváš plynout? Tak není to, že bych střílel po každém tréninku, ale snažíme se třeba i bez bránících hráčů tam pilovat na konci tréninku přesilovku, dáváme si přihrávky, takže tím pádem tam střílím dost z jedničky a vždycky jsem se snažil hodně střílet. Byla to i moje součást hry, střílení odevšad de facto. Dost často se objevuju ve statistikách nahoře a chci dávat góly, bez střel ty góly nebudou padat. Michale, vy jste měli pátý nejlepší přesilovky základní části. Je tam prostor pro zlepšení, nebo je to, dochází to nad 21%, je to tam, kde chcete být, nebo ještě byste to chtěli posunout někam dál? Myslím si, že na tom budeme dál pracovat, chceme to určitě posunout. Všichni víme, co se kolem toho hokeje pohybujeme, tak v playoff ty přesilovky můžou rozhodovat stejně jako v oslabení, takže tady na ty dovednosti se určitě budeme zaměřovat, budeme to pilovat, máme teďka na to spoustu času a budeme to chtít posunout a aby v těch rozhodujících momentech jsme dávali nebo nestávali goly. Jaký je teďka váš plán na následující dny? Dostali jste volno, nebo jsou tvrdší tréninky teďka, když máte další pauzu? Ne, teďka máme do středy, máme volno, my jsme tři dny volná, nebo a po čtvrtka zase trénujeme a tam myslím, že budeme možná trošku honit nějakou fyzičku a pro těch posledních dobou těch zápasů bylo dost, nemohli jsme pořádně potrénovat jak posilovně, tak na ledě a bude se to míchat tréninky volno a budeme se připravovat na toho 19. myslím. Michale, moc ti děkujeme za to, že jsi s námi strávil čas a přejeme tobě i Spartě hlavně pevné zdraví a hodně štěstí do playoff. Díky moc. Děkujeme, mějte se, ahoj. Ahoj. Naším hostem byl tedy Michal Řepíka, teď už se přesouváme ke druhému týmu po základní části, kterým je pro mnohé skokan roku a to je Vítkovická Ridera. Cingel Pavlíka. Stezka předvedl famózní zákrok proti zakončení Radovana Pavlíka. Aleš Stezka má druhou sezonu v extralize za sebou, vynikající. Myslím si, že má cíl se posunout do NHL, chtěl by se určitě ukázat a je hladový po nějakém úspěchu a jak jsem říkal, určitě by chtěl z extraligy prostě se nakopnout do NHL. Balance, ta jeho rána, Stezka se dobře přemístil. Krieger a Müller na oslabení. A první jmenovaný vyhazuje kotouč.
Bukarc a gól! 3-0 pro Vítkovice! Lakatoš na střelu z první, z jednoho kruhu a Müller ze druhého. I když teď by to spíš potřeboval mít dobačně, ale Müller dává gól! Musíte mít vyrovnaný 4 liney. Samozřejmě tato produktivní linea musí být produktivní hlavně při silovkách, protože v 5-5 v playoff tam doopravdy budete hrát na remízový stav. Takže já si myslím, že to mužstvo Vítkovice mají velice dobře složené. Pánové, Vítkovice, jak už jsem zmínil, jsou pro mnohé skokanem roku, už jenom když se podíváme na ten levý sloupec, to je opravdu nejvyšší nárůst formy v podstatě ze všech týmů. V minulé sezóně skončili ve čtvrtfinále, poté co přečkali velmi těžkou situaci v předkole, hlavně z hlediska zdravotního stavu. Kde se vzali Vítkovice tak vysoko, Kubo? Pro mě to není tak úplně velké překvapení. Já jsem možná už loni čekal od Vítkovic, že se dostanou dál než jenom do čtvrtfinále. Je tam vidět systematická práce. To mužstvo je založené především na obraně. Vedení se snaží přivádět obránce, kteří jsou velký vzrůstem. Oproti loňské sezóně se podařilo vyladit ještě ofenzivu příchodem Müllera, což byla velká investice vedení Vítkovic, ale já si myslím, že se hodně vyplatila. Vzala trochu tlaku z Dominika Lakatoše, který tam byl tak trochu osamocený. Bukarc zažil výbornou sezonu, takže k té výborné defenzivě, která byla ve Vítkovicích v loňské sezóně, přibyla tahle produktivita směrem dopředu a samozřejmě výborný brankář. Takže pro mě to není zas až takové překvapení, že jsou Vítkovice takhle nahoře. Roman, na tebe se nebudu ptát na překvapení, ale kam podle tebe Vítkovice mohou dojít? Tak budu jim přát, aby došli co nejdál. Samozřejmě to bude těžký každý play-off. Jsi tam chytal, takže je to tvůj favorit? Favorit to můj není. Já mám chytal všude neskoro. Já mám úplně jinýho favorita, ale přeju, aby šli daleko. Myslím, že je to mužstvo na to mají výborný. Ještě bych chtěl zmínit Kriegera, protože to podle mě byl hráč, který, když přišel do Vítkovic, nikdo ho neznal a on za mě má skvělou sezónu. A samozřejmě je to další ten článek do toho útočního stylu Vítkovic a Miloš Hovaň, prostě výborný trenér. A dává tomu řád, dává řád celý té hře, myslím si, že tam všechno klape. A bude samozřejmě záležet na té formě, jaký načasujou na to první kolo. Jenom promiň, ten favorit je kdo? Já bych na to zapomněl přesně, dokonce. Přesně, děkuju, Tome. Pro mě je to Sparta. Tak rovnou ty řekni, ať tam to nezapomenu. Tak je můj favorit? Já to přeju Vítkovicím. Vítkovice? Přeješ nebo favorit? Přeješ nebo kdo to bude, sakra. Je pro mě favorit Pardubice, přeju to Vítkovicím. OK. Co se týče Vítkovic, tak je to tým, který, když sečteme procentuální úspěšnost proměněných přesilovek a ubráněných oslabení, tak je, pánové, z top 4 nejlepší. Je daleko lepší než Pardubice, které nemají moc dobré přesilovky. Lepší než Sparta, je lepší než Hradec Králové. Je to, řekněme, určitý statistický kočkopes, ale o něčem to vypovídá, že speciální týmy máte zkrátka na standardní. No, podle mě Vítkovice prostě se na první pohled tak neblízkají jako Sparta nebo Pardubice, ale ty základy jsou tam hodně dobře nastavené. Roman tady zmínil práci Miloše Holaně, on tam drží opravdu striktně tvrdou ruku nad celým mužstvem. Samozřejmě v té sestavě je pár charakterů, které se občas utrhnou ze řetězu. Viděli jsme Dominika Lakatoše v zápase proti Spartě, ale myslím si, že s něčím takovým u takhle výrazného ofenzivního hráče tak nějak počítáte, malinko plácnete přes ruku, ale snažíte se s tím žít. Ale a nemusíte ho vyhodit jako Rostislava Maroše třeba? Tak samozřejmě nevíme detailně, jaká byla situace s Marošem a myslím si, že pokud by ve Vítkovicích jenom trochu cítili, že mužstvu může pomoct, tak by ho nepouštěli po konci přestupového termínu, takže já věřím tomu, že to bylo nebo žádné unáhlené rozhodnutí, že to opravdu bylo rozmyšlené, takže ve Vítkovicích k tomu asi měli svoje důvody, ale mně přijde, že tam ten základ je nastavený, není to, že se přebudovalo mužstvo jeden rok a teďka pojďte prostě běžte a hrajte, je tam něco, co se boduje, viděli jsme to poslední 3 roky, předkolo, čtvrtfinále, teď je opravdu předpoklad ten, že ve Vítkovicích to trochu uzrálo a ten úspěch může být větší. Romane, když by si vzal pozici brankáře soupeře, tak přesilovky Vítkovic jsou sice až třetí, až v uvozovkách, ale je to skoro 22,5%, což je vysoké číslo. Obecně přesilovky jsou hodně nadstandardní v extralize v téhle sezóně. A je tam hodně praváků, nebo hodně. Je to Raskov na modré, Bukarc a Müller na kruzích a většinou tam s nimi hraje Krieger a Kalus. To znamená, že třeba na první přesilovku se velmi často nevejde Dominik Lakatoš, který je jinak nejproduktivnější hráč v přesilovkách Vítkovic, plus Lindberg, Friedrich, Krenželok.
Jak ty vidíš z pohledu bránění golmana soupeře, anebo obecně bránění těch přesilovek z pohledu soupeře, to, jak hraje početní výhody vítkovický tým? Tak přes 22%, samozřejmě to jsou skvělý čísla. Bude se to bránit těžko. Samozřejmě musíte mít tu obranou čtveřici, nemůžete tam mít, řeknu, v uvozovkách hloupý hráče, musíte mít dobrý hráče nebo chytrý hráče, aby to hokejově přečetli, protože samozřejmě Vítkovice, ta pětice, je tam velice kreativní a umějí si poradit s tím, že když si je soupeř přečte, tak na to umějí reagovat. Jo? Že to je samozřejmě složitý, když proti vám stojí takováhle útočná síla. Musíte mít samozřejmě z pohledu obrany, musíte to mít dobře rozebraný před brankou, golman musí vidět a ty hráči tam musí dobře vystupovat, chytat ty střely. Nesmíte se tam s nima spíš svazovat, protože potom ten golman nic nevidí, takže spíš nechat si tu střelu, buď to jí chytit, nebo jí nechat projít a mít ty dorážky a hokejky soupeře. My se vlastně bavíme o tom, že Vítkovice v podstatě v ničem nejsou úplně nejlepší, ale ve všem jsou třeba na druhém, třetím, čtvrtém místě. Kubo, to samé obětavost. Co se týče hitů, bloků, tak Vítkovice v obou těchto statistikách jsou na druhém místě. Já vím, že ty na to máš svůj názor, tak se tě zeptám rovnou. Když máte hodně hitů a bloků, znamená to, že hrajete často bez puku. Je to tak u Vítkovice, nebo proč jsou i v tomhle nadstandardní? Nemyslím, asi bych ve chvíli, kdy mužstvo je na druhém místě tabulky, tak bych to asi neviděl takhle negativně. Asi bych to přičetl hodně té obětavosti a taky tím, že opravdu ve Vítkovicích je to velké soustředění na ten defenzivní styl hokeje, hlavně na bránění. Já jsem mluvil už v loňské sezóně s několika hráči a oni si dělali srandu z toho, že kdykoliv se ztratí kotoč v útočném pásmu, Miloš Holan jediné, co křičí backcheck, backcheck, backcheck. Takže se všichni mají rychle vracet zpátky do vlastního pásma, takže ten důraz na obranu je tam naprosto jasný. Já si nemyslím, nebo je to vidět i ze hry, že se něco změnilo oproti loňské sezóně. Znovu, co se zásadně změnilo, je ta nebezpečnost směrem dopředu. Na vrcholem defenzivy samozřejmě Aleš Steska, 25 vítězství v základní části, 92,5%, dokonce se hovoří o tom, že by o něj měl být zájem z NHL. Bavili jsme se o Jakubu Kováři, budeme se bavit o dvojici Wilfrodl a tak dále. Ale Steska je možná nějaký tajný trumf na opravdu nejlepšího brankáře playoff, nebo ne, Romane? Tak ty golmani, co budou chytat v playoff, jsou strašně vyrovnaný. Tam jsou malý nějaký procenta odlišností, každý má něco. Steska je skvělý golman, ukazujete druhou sezonu ve Vítkovicích, je to zase, nebo každý golman je základním stavebním kamenem toho mužstva. On na to, že když zapomeneme na to, že startoval v Liberci pár zápasů v extralize, tak ve Vítkovicích vlastně má druhou sezonu v extralize a zvládají skvěle. Jo. Na svůj věk pořád je to mladý golman, vypadá velice klidně. A mně se líbí svým pohybem, mně se líbí tím, že je klidnej a dobře hraje holý. Myslím si, že si dobře koučuje tu obranu, když jsme někdy vlastně vysíláme Vítkovice, tak je slyšet až na tribunu, že si umí zařvat a uvidíme zase, v jaký formě nastoupí.